poprosíme, jestli by si nevýjimečně nezahrál Keňa. A pokud by někdo měl zájem ho pohlídat, aby nám nefixoval pacholek, tak třeba vy tři děvčata můžete. Stačí tři? No, dělej, že neslyšíte, dobře, tak jo. Tak dvě. Výborně. Tak děkuji. A vy už si prosím sumírujte v hlavě. Výborně. Jaké předměty, nějaké věci, osoby, osobnosti, žijící, nežijící, abstraktní názvy, konkrétní záležitosti, všechno vlastně tady chlapci můžou předvést, aby to hlavně nebylo nic moc lehkého, no i když vlastně pro Geniu. Vlastně trošku lehké mojí může. Akorát mějme na paměti, že Geniu už to hádal hrozně moc, aby se nám to jak nedublovalo a nebylo takové úplně tak jako, takové jako banální. Tak pojďme. Dávej pozor, co budu říkat, že budeš hrát tak jo? Tak banální, no. Tak. Jedna věc může taková banálnější. Tak, to znamená, v tuto chvíli potřebujeme čtyři věci, předměty, osoby, osobnosti a tak dále. Pojďte, házíte se svoje nápady, nebojte se. Papírový kapesník. Harry Potter. Lžička. Koho? Párek v rohlíku Man in Black, jo? Karel Gott, ty Man in Aha. Black. Ale to je, může být Karel Gott, by mohl být Man in Black. On v černém chodí někdy dál. Kdože? Feťák? Smeťák? Feťák. Feťák. Promiňte, on to Smeťák blbě slyšel. Feťák, ještě skartovačka. No, to jsem slyšel dobře. Tak, kdyby chlapci někoho z vás oslovilo něco, co tady říkají diváci, můžete se už toho chopit? Pojďme házet dál nápady. Perníček. Perníček. To je jako feťákové, ne? Něco. Dobře, dál ještě. Malta. Balcha. Výborně. Výfuk. Bublifuk. Schrnílý vajíčka jsou tady, Igore. Ne, abyste to pochopili, Igor totiž už hrál spoustu věcí a... Fajnovej. Má takovou největší smůlu v této hře a jednou už hrál i Beethoven. A jednou kýbl straček, u toho jsem byl. Ano, je to pravda. Ale tak je to pravda, že Michal hrál jednou Geniovu prdel. Taky nebylo. Tak, někdo... No ale jenom jsem se usmál a měl mě hned. Ty poznal podle smíchu. Tak pojďme, musíme ještě vymyslet čtyři. Geniu to už zvládl hodněkrát. Krakonoš. Divoký kdo? Blesk. Játra. Já dám papírový kapesník. To výborně, hnedka to první se čaplo. Papírový já dám kapesník. To krakonoše. Krakonoš, papírový kapesník a ještě dva kousky musíme pro Igora a pro mě. Byla Valcha, myslím. Valcha byla? To tady říkal někdo, Valchu? No. Tak já zkusím tu Valchu. Dej si Valchu. Páč se bojíš toho pytle, viď? A už teda zbývá jenom jedno pro mě. Letadlo. A nebo? Časopis. Cože? Jo, ptákopis, ty vole. Já myslím, že časopis. A ještě tak, že ještě něco jiného ptákopiska neumím. Ještě. Cože? Razítko. Kindervajíčko. Vejfuk nebo razítko? Ne, to kindervajíčko. Drobky, jo? Já budu to razítko asi, no. Proč by ne? Takže, já budu to razítko, takže máme Krakonoš, Ondra. Igor je Balcha. Michal je kapesník papírový a já jsem razítko. Tak, máme to zesumírované. Můžeme zvolat pomaličku Geniu. Sulienka, nie si silná ani tenká, si tak akurát, preto ťa mám rád. Líčka máš jak ta rúža, potrebuješ iba muža, ak má rada máš, za mňa sa vydáš. Jaj, Zuzka, Zuzička, dajte mi svojho srdiečka, ak má rada máš, za mňa sa vydáš. Jaj, Zuzka, Zuzička, dajte mi svojho srdiečka, ak má rada máš, za mňa sa vydáš. Už tam řekl, jo, Geňa, no výborně. A začíná nám pomaličku... Jdeš taky, vole? No jo. Šéf mě vyslal. Hra party! Hra party!
Posaď se. Tak jo. No. Jaká byla cesta? Dobrá. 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 Vypadáš skvěle. Jo, jo, jo. Taký formě jsem tě dlouho neviděl. No jo. Taky to nemusí být věčně. Něco chystáš, jo? Ne, já vůbec. Já jenom vyčkávám. Čekáš? Čekám. Kde se co šuste, že zakončíš? No, šup přeze, přesně dám. Nazar! Nazar! Já se hrozně omlouvám, jo, já si hodně moc. To víš, že jo, přišel jsi včas, jo. Jaký problémy v práci? No, jakože měl jsem toho hodně dneska, on zas blbnul, vole, tak jsem mu musel trošku vyčinit, vole. Někdo tě zlobí, jo? No, zlobí mě a furt. Jak jsem mu jako vyčinil? Zastřelil jsi. Tak. Nazdár! Ahoj! Ahoj! Tak chceš, že tebe jsem pozval taky na party? No nevím proč, no ale asi budete zvracet, nebo se někdo posere. Myslím, že zvracet nebudu, jestli nechystáte striptease. Já ne, ale... Ahoj! Dobrý den, ahoj. Dobrý den, ahoj. Čau. Tak jsme všichni. Můžeme začít. Dobře, co máme dělat? Budeme si povídat. Dobře, tak jo. Kdo tě zlobí? Je to zvířátko, viď? Ale ne, zvířata jsou celkem v pohodě, bych řekl. A že lidi tě zlobějí? Lidi mě serou, no. Serou tě, bože. No. Co ty s lidma, jak vychází s lidma? Ale jo, nestěžuju si. A oni? Děkuji za optání. To byla rána, co asi do té hlavy. No, hodněkrát. Jo? Ale já to mám rád. Ty to máš rád. Lidi mě potřebujou. Lidi přijdou, vemou klacek, fláhnou tě přes palici a ty si rád. Oni přijdou kolikrát a promiňte, a přijdou, potřebujou mě, dostanou to a jdou. Zaplatěj za to. Někdy zaplatěj, ale není to moc, je to tak jako akorát. Jak jako akorát? Že to není ani moc, ani jo, málo. Vím, vole! Začínáš mi nějaký srát, ty jsi člověk, vy. Nejsu. Nejseš? Ty nejsi člověk. Nejsu. Proč mluvíš jako idiot? Teď zase začínáte srát, vím já. No prosím tě, co ty? Tak ty vyčkáváš, kde se to šustne, tak tam ty vyrazíš. Nevyrazujem, čekám, ne? Ty čekáš? Čekám na příležitost. A ta příležitost přijde? No to doufám, jakože. A ty vyskočíš? No tak dá se říct, jo, nebo mi jako spíš mě někdo třeba pomůže, že jo, jako. A kluci, už jako, už jsem tady zůstal sám. Prosím? Kluci, už jsem tady zůstal sám, prostě už jsem teďka, no. Kluci už jako vyrazili. Ty jsi zůstal sám? No, jsem sám, no, ale tak já se dočkám asi, že jo, tak jestli se na mě vzpomenou, jeď, jako. Tebe vyvolá vzpomínka. No ne, to mě vyvolá jako ten, když mě někdo jako určitě budou potřebovat, jo, doufám, takže jako to, jako. Já tě, vole, budu potřebovat a ty přijdeš. Prosím? Já tě budu potřebovat a ty přijdeš. No ale přijdu, nemám lži. Teď jsi říkal, vole, že kluci ušli. No, kluci ušli, jo, ale já ne. Takže kluci nohy mají, vole. Nemají. Vy nemáte hnáty, vole, chodíte na vycházky. Tak říká jako, že už jako jde, jako jim jde, jo. Jo, jako že jde. Jde do akce, jako že. Vy jdete do akce. Vy jdete do akce a nemáte nohy. Nemáme, no, tak říká jako. Takže nemáte boty, pantofle, nic. Boty nemáme. Pantofle nemáte nic. Pantofle taky ne. Chodíte bosí. No, nemáme nohy, no. Ne, jenom, že do toho vstupuju, ale já začínám akci vždycky nohama. Ty jdeš do akce nohama napřed. Já říc, no, musím to překročit, že jo, a potom, jako, pak už jedu. No, to já zase začínám, ty vole, na rypák a potom na prdel.
na rybák a potom na prdel. No, říká to tak jako... Já tě měl někde na rybáku. Jo, no. A na prdeli taky. Taky. Dvakrát v životě. A měl zprovozený pořadí. Já měl včera na prdeli vlka. No a co vím, stará paní? No, to já už jsem v důchodě. V důchodu jste? No. A všem se tak válím, nic nedělám. A tohle je starý, řekl, my jsme mohli vypadat aspoň. A jsem říkal, jsem zbláznil, jako nebudu, nedělám to. A on, nedělej vlny. A to říkal, já mám důchod, chci odpočívat. Tady nebudu tohle dělat tyhle ty posraný trenčovky. To. Že vy dědovi neperete. Co? Že dědo, ještě hovno slyšíte k tomu všemu. Děda je mrtvý. Děda je mrtvý. A takže už mu teda neperete. Ne, od té doby se umřel. No, super. A kdy umřel? To je dávno. Nedávno, takže ne, už se... Ne, to je dávno. To je dávno. Já, ty blbě slyšíte. No, no. Ještě... Takže vy si stěžujete na něco, co už dávno neděláte. Já si na to nestěžuju. Vy jste říkala, že bude perete, že nebudete dělat takový... Nebudu, já na to zvládla to kašlu, já se tak válím, jenom jsem na statku. A... Na statku se válíte? Tady se nikdo, ale jsem ta sama, nikdo se mě nevšímá, mě ta jsem spokojená, takhle. Vy se válíte na statku bez dětka? No. Jenom tak? No jenom tak, no. A na dvorku, jako spíš, nebo v maštali, nebo? Ne, v maštali, taky, to nevím, co to je, nějaká... Co? Kůlna nebo co? Maštal. Kůlna nebo nevím, tam jsem, no. V kůlně? No. Vy se válíte v kůlně? No jo. Jste na zádech nebo na břiše? Na zádech. Na zádech. No, ale válím se i na břiše. Protože do mě přišel ten tatkař, na mě kop. Je na kop, tak já jsem se otočil na břicho. A líp se vám leží na zádech nebo na břiše? Já to jedno. Jo, já to jedno. Ale to ne, nejlepší. A máte záda i břicho stejný? No to nikdo nepozná. No, já jsem taková babka herbolata, že je prostě zepředu nebo nezadu. Je to šumák. Já jsem jenom chtěl říct, že já se válím na bodníku, kdyby vám to nějak... Na bodníku? Hádání, no. Super, takže já mám nějakou věc na bodníku, kterou jsem měl na prdeli na rybáku, ne, teďka jako se válím jinde na bodníku, v Modranech. Já jsem chtěl jenom, že se válím v Německu, kdyby bylo potřeba. A když jsem se ještě neválela, tak jsem bývala po hospodě a jsem hrávala z Greenhorns. Dobrá, vy jste hrbolatá bába, kterou kope sladkář do břicha, aby se otočila na záda a hrajete Greenhorns. No, country, no. No, to je stejná krávovina, jakože tady pan na bodníku je na nosu a na prdeli, to je úplně stejné. Ty jsi dostala rádu do hlavy, vole, o tobě vůbec nemluvím. Já mám hrozně pomakanou hlavičku. Ty máš hlavičku, na kterou lidi makají. Makají. A oni tě vemou a dělají s tebou něco. Mám i omlácený kopítko. Ty máš, vole, kopítko, jo? Jseš něco jako srnka jednonohá, jo? Nebo... To mě nenapadlo. Ty máš to kopítko. To děkuju. Srnka mě má na prdeli, srnka. Mě měla na prdeli jedna moc fajnová slečna. To bylo mě konky, jinak je to vždycky tvrdý. Co to meleš, vole? A nejhorší je ten grupen, takový hromadný podání. To je hrozně. Hromadný podání, vole, asi na poště, ne, vole, že dá, všichni platí v obědy, nebo co, jaký no, hromadný podání? To byl bratranec jednou prej, na tom hromadném nějakém tom říkali mi. No. Ty vole, co vy jste za rodinu, ty vole?
Já jsem jako, tomu to bylo, to jsem vám chtěl pomoct jenom, já jsem ještě nikde nebyl, já jsem furt na bodníku prostě. Takhle byl jsem, jo, byl jsem ve Španělsku, loni. No, a teď jsem Montranek na bodníku prostě, no. Tam nebyl potřeba, asi tam byli jako jiný lepší, asi prostě. No jo, Španěle. Mají tě i Španěle na bodníku? No, jeden Španěl, jo, myslím. Cože? Je to možný, že jeden Španěl, jo, třeba, nebo že? Má, nevím, 1000 Španělů, nevím, to jako nevím tohle prostě. Ty jsi prostě zapytal. Já to nevím, já neumím telefonovat, že se nemůžu zeptat jako nikoho ve Španělsku, jestli je na bodníku, že jo, konec konců nemám číslo na nikoho. Ne? Hlavně nemůžeš dojít telefonu, vole, když nemáš nohy, vole. No nemůžu, no, ale telefon je vedle na bodníku, jako položený, někde. Super, tak ona ne, nechá tam telefon, a mě nechá taky bejt prostě, jo, pak se vrátí, veme se telefon, ale mě ne, jo. A jenom to vypadalo. Jsem cítil, jak po mně šmátra, že už to jako jde. Chceš něco nepříjemného v ruce? Vložky. Vložky, že se zala. Vložky? Mě jednou foukli taky na vložku. Jako z legrace, no. Měli mejdán, tak je různě to dávali všemožně. No a na vložce jsem taky byl. Ty jsi zastrkávací. Dám se zastrčit poměrně slušně. Bolí to? Paní vedoucí si docela jako libovala. Že už jsme zůstali sami dva. Zavřelo se a... Jsi na baterky. To ne. Samopohon jako. Musí se použít samopohon. Trestáš. To ne. Jsi něco jako takový bičík. Rákoska. Bratranec ten jo, ten se používá. Jsi rodina bratrance, já se ptám tebe. Jo, bratranec byl ve Španělsku nebo nějaký skupinový masáž. Já jsem byl ve Španělsku. Ty jsi byl ve Španělsku. Oni v létě. Tamhle paní je v kůně, vole, neví, kde má záda, vole. Já totiž pocházím ze Španělska. Ze Španělska, vole. Jo. Super, a co tak jako se španělskýho, ty vole? Pat, ptáha! Španělský ptáček, vole. No, tak jako dá se po španělském ptáčku, můžu přijít samozřejmě na řadu já. Ty jsi jako nějaká obloha kýbu, jo? No, jako obloha nejsem prostě, no, nejsem. Příloha! Nejsem, ale taky umím naštvat lidi, když jako... Prostě se mi něco nezdá, nelíbí, tak se prostě jako potrhnu. Já když jsem byla ještě mladší. Je, ty vole, tahle ta senilní dá bába, vole. A vy nebudete věřit, ale já se jednou... Ticho! Klid, to bylo jenom takové krátké hlášení, pokračuj. Tak já to dopovím teda, že já jsem se jednou třela s jelenem. Prostě mi to nikdo nevěří, ale... Vole, co se chce s jelenem? Ty jsi nějaká ryba, vole? Ne, nejsem. Jsou se ryby? To vím, já to viděla taky kolikrát, že to... Ty jsi se třela s jelenem? No, no. Jak to dopadlo? No, hezky. Hezky? To byl dřív. Jako, co myslíš? Nic, no. Ty máš místo rádia Páva, jo? No, já to používám, mám takovou síť rozhozeno. Máš je dobré mít informace, že? To je základ. Potom už to obstaráte všecko, ale potřebujete prostě mít informace, že? Jak jsem si vybudoval určitou jakoby síť agentů. A dostávám informace, které potřebují, abych potom mohl zasáhnout v pravý čas, že? Ty si babiš. Ne, ne, ale říkal jsem si, že s tím Čapím Hnízdem aký zatočím za to. Pač oni je serou, to postaví ho tam, že? Si říkám, jako a mě se nikdo neptal, že to je jako příběhy tady toho, že? On to tam prostě postavil, proto my se nemáme rádi, že?
postaví to tam, nastěhuje si tam ty svoje posluhy, vole. Lezou mi všude, že? Tak prostě jsem si říkal, ne, konec, že? Toto ne, zatočím s ním, že? A jak je vidět, líbilo se to. Já jsem se chtěl zeptat jenom, jestli je pravda, že skutečně existují hedvábní kapesníky. Nebo to je jenom taková nějaká chiméra? Nejde to. No, můj děda byl vyřezaný z brambory. Hedvábní kapesníky, vole. Co říkám? Klidu, pokračujte, já si to jenom vyslechnu vždycky. Ty jsi snět hada! Tak snědl, ale nevím, jestli vám to pomůže v tom hádat. Protože rozumíš řeči zvířat. To snad rozumí každý, ne? Když si trochu zaposloucháte. Jde o cvík. Není to žádné velké kouzlo, že? Vole, ty si myslíš, že já rozumím, vole, třeba, vole, nevím, jako zebrám. Já myslím, že vy nerozumíte zebrám. Myslím, že nerozumíte spíš ani lidem podle toho, jak to hádáte. Ale je to jenom můj názor. Zebrý jsem neskoušel. Víte co, dal jsem si tam dvě, ale chcíplo mi to za chvíli. Asi se to sem nehodí, nevím. Tebe musel mít Babiš, vole. Vím, co seš. Mě má v moc podobách. A už vím ten zadek totiž. Ty seš totiž razítko. Já vás nechám, babi. Máte takový zamohlý oči, jak furt vzpomínáte, jak jste se cela s Jelenem. Síť agentů, vole. O? Už jsme zase u Babiše, co? Ty se staráš o něco. O? Něco ti patří. To samozřejmě, že mi něco patří. Tak to ti patří. Ty jsi ze Španělska, teda byl jsi ve Španělsku. No, byl jsem, no, pěstuju holuby. Pěstuješ holuby. Jsem furt doma. Jsi furt doma? Krmíš holuby, pěstuješ holuby. Pěstuju. Koko chytám, koko. Chytáš holuby, takže kradeš holuby. No nekradu, oni mi je dávají. Oni vám vím, že je dávají. No a nesmíte mě brát na 60. Tam ho takhle můžete, jako proč ne? Když se protrhneš, mám v dlani něco jako nudlovou polívku. Něco jako nudlovou polívku. Ty jsi papírový kapesník. Ano. Tak co, babi, furt ten Jelen? No jo, no, tak se to stalo, no. On to musel obejít, ale... Upad papírový kapesník. To je randálu. To člověk neřek, jaký to udělá randál, že? Já jsem jednou dělala i anténu. To byl pokus, jestli na statku chytnou Rakušáky, víš, rakouskou stanici ještě na totality. Už jsem byla v důchodě. Co to je za píčo? To většinou, když kdo přijde na statek, tak to říká, jako no, říkají to děti. Děti tě neznají? Myslím, že ne, ale jako vím o jednom, který mě zná teda. Ten tady dneska sedí. Agenti! No? Sojky! No? Krakonoš! Jo! Thank you.
baby. Na vás se dají chytit na kušáci. Nedaj, to se zkoušelo, nedaj. Ale... Nedaj. Já to slyšel, ale vydus ho. Vy jste v kůně ležela, přijel okolo sedlák, kopul do vás, vám je to jedno, jestli jste na zádech nebo na břiše. Chytat se na vás jako šáci nedají, tady vás někdo zná a vcela jste se s jelenem. Ano, to všecko je pravda. A umřel vám děda, to už je dávno, takže mu neberete. Ne. Super. A z tohohle toho, vole, mám třeba říct, že seš... Krumpáč, vole, jo? Ne, ale znám se s krumpáčem. Jo, super. Bydlíte v kůlně. Spolu. No, bydlili jsme, ale on neuž je pryč. Oni ho odnesli. Čerti ho odnesli. Tak. Ne, ti, co to koupili nebo prodali, tak říkali, tohle si vezmem. Proto oni chtěli stavět. Vím, že kleštěma to nejde, ty. A já základy taky neumím. Vy kopete. Ne, ne, já jsem životě... To bábo debilní, vole, Rakušák na tebe nechytnu, ale keců máš. Keců, já toho moc nenamluvím a když mluvím, tak mi není moc rozumět, že jo? To můžu potvrdit. To je, jak když se klepe ratlík prostě v minus 16. To je takováhle řeč prostě. Ale byla jsem v kapele, skutečně jsme hráli country a to bylo nádherný. Vždycky sál plnej. Já měla i solo. Já jsem nevěřil, že se toho dočkám. Ty vydáváš nějaký zvuk? No. Když s tebou cesu? Ne, to není třeba. Takže já přijdu, vole, ty vydáváš zvuk jen tak, jako jen tak, jako? Jen tak ne, musíš mít náprstek nějakej, nebo... Náprstek? No, takový to... Jak to... Do tebe budu bouchat náprstkem. No, tak můžeš do mě bouchat, ale tak já nehraju, jako to. Já nejsem bubínek. Ne. Já jsem perkuse. Můžeš mi, vole, zjí starý perkuse se tře s jelenem? To jsem byla já, no. Ale to jsem skončila v kapele. Vy jsi teda jako hudební nástroj. Ano, teď už taky ne, jako teď už jsem... Co to jako ne, vole? Když se narodíš, kurva, jako kytara, tak zůstaneš kytara, ne? Aha. Nebo ty jsi kouzelní, hodně jsi jako kytara, je z tebe fagot? Ne, já jsem byla furt to samé, ale kapela se rozpadla, tak jsem skončila, no. A děda, vole, ti umřel. No. Ty jsi byl někdy na svatbě hudebních nástrojů. Prosím, na čem? Na svatbě? Svatba hudebních nástrojů. To existuje? Ne, právě to říká. Ne, no. Tak jsem tam... Dobře, vole, dám posled, vám, vole, větu dám svoji, vole, jedinou no, zoufalou. No. Když tě pochřiju, skoro duješ. Ano. To je poprvé, co ti to vyšlo, tahle věta. Děti, já jsem taky jako skorodovaná, myslím, že už ani nic nezahraju. Seš ze železa teda? No. Jo. No. Nejenom, no. Ze železa a z kůže? Ne. A co ten jelen vytřenej? No ten byl vytřenej, no. V hadru prostě. V hadru? No. Jakým hadru? Vy jste na statku chytli jelena, vole, a vytřeli jste ho v hadru? Ne, Máňa chytla jelena. Máňa? No. Takže Máňa vytírá jeleny. No to jsme dělali společně, no. Máňa, ono už je po smrti taky, Máňa. Taky, takže ji taky nepereš? Ne, Máňa už neperu. Super. Taky. Představ si, nepere Máňa. Já už jim, ale nikomu už. Ale... Nikomu už nepereš? Ne. Hrála jsi v skupině teda Greenhorn, seš ze železa, pochču, tě skoroduje. No. Máš struny? Nemám. Takže seš bouchací den, nebo nástroj. Nejsem bouchací, jsem perkusní. Perkusní nástroj! To je nástroj, o kterého, aby vydal zvuk, musím bouchat. No bouchat můžeš, ale to není ono, no. A co mám dělat, kurva, s bubínkem? No, dřít se mnou, jako s jelenem, no. Dřít? No.
S jelenem! No, s jelenem ne, to třeba s náprskem nebo s jelenem. Jsi nějaká lesbická srna, vole, nebo co? Většinou jsme to dělali v hospodě s lžičkou. S lžičkou? No, s lžičí taky to šlo hezky. Jdi to, pojď. Počkej, ty jsi součást nástroje perkusního, no já který jsem celý. Tak perkusní vidíš to. Nástroj, no, no tak součást, když mě počítáte tu lžíci. Lžíci? No. To vždycky Franta říkal, jako když začal koncert, jako tak mě chytil a říkal, teď já tě zvalchuju, to uvidíš. A když začal, a to bylo solo, to lidi nestačili se divit, co všechno, jako čeho jsem schopná. Co na tebe potřebuju víc, smyčec nebo jelena? Tak ani jedním si nezahraješ. Ne? Jestli jsi skvrknul do kalhot, tak spíš jelena. Ale já myslím, že po mně nesáhneš. Já mám vnoučata už, pravnoučata, ty dělají v Německu různě, u Boše. Siemensu. Ty mati to rozdělili celosvětově. Ty jsou teď všude, jako. Ty jsou třeba i v Austrálii, jsou. A co ten jelen? No s jelenem jsme dělali často spolu, no. Takže ty jsi v lese, vole, u krmítka a číháš na jelena, vole. Ne, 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 to jsem byla, buď jakože normálně jsem si dala jako vanu, že jo. Takových pěkných, jako. Ty máš vanu, vole, vedle nějakého hnízda jelenů, ty vole. Ne, na statku prostě, jako vana, taková stvaná. Tam pěkně si lepetím, že jo. Teď já přišel jelen, že jo, nějaký hadry do toho a teď jsme se začali třít, jo. Tak to. Valcha! Vole. Jasně. Dobře jsi to hrál, ty vole. Ty musím pochválit.